První utkání ligové v kladenském dresu, vyhráli jsme, jak jste se užil? Bylo to fajn, když ten začátek samozřejmě se nevyvíjel podle našich představ. Tam bohužel jsme obdrželi rychle góla a potom měli několik šancí na to, aby odskočili. Naštěstí se nám podařilo to udržet a myslím si, že od druhé třetiny jsme začali diktovat tempo hry a myslím si, že jsme v průběhu toho zápasu se potom dostali do pozice lepšího týmu. Tam pak Slavia několikrát zahrozila v poslední třetině, kdy jsme dostali tyčku. Se štěstím jsme to tam přestáli a jsem rád za ten jízdy. A jak se vám chytalo s kladenským kotlem za zády? Já byl mnohem překvapený atmosférou. Já jsem vlastně po dlouhé době tady chytal, většinou jsem tady hrál z Plzní a byl jsem spíš na střídečce, takže jsem rád, že jsem se to mohl užít tu atmosféru, protože fanoušci nás znali dopředu a patří jim za to velký dík. Doufám, že takováhle atmosféra bude celou sezonu. Vyhráli jsme na nájezdy, je to vaše oblíbená disciplína? Když jsem chytal pod panem Venerou ve Varech, tak se nám dařilo, tak jsme měli kladnou bilanci a my jsme se na ten nájezdy docela připravovali a těšili se na ně. Ale jsem rád, že jsem začal výhrou na jezdech, ale nemyslím si, že to je úplně něco oblíbeného. Tam strašně záleží na tom, co ty týmy mají za šikovný hráče typu Lešky a Balaštíka. Mára Milenovský jezdí výborně za Jihlavu, takže tam to bude určitě těžký, ale nebudem předbíhat, jsem rád za dva body. Moje poslední otázka pro fanoušky, určitě Slavia je extra soupeř, bylo to něco výjimečného, brali jste to v kabině taky tak, že ten start té ligy vlastně okoření Slavia, která je naším tradičním soupeřem z extra ligy? Pro nás určitě velký rival, ale na druhou stranu, já si myslím, že v první lize není lehkýho soupeře a kort zápasy na Moravě určitě budou hodně těžký, takže my si nemůžeme určitě vybírat a jsem rád, že jsme s takhle těžkým soupeřem uhráli dva body. Určitě nás to povzbudí do dalšího průběhu soutěže, ale myslím si, že nás nečeká žádný lehký zápas, takže to bude všechno podobný jako dneska do poslední minuty.